There's a boss! I just saw real fairies. Není divu, vždyť já taky zrovna vezu náklad z křetu a ježibab. No líbil se mi, já jsem viděl ten link a vlastně jako jsem se bavil a vlastně jsem nečekal, že to bude tak dobrý. Není sentimentální. A přesto je to pohádka, myslím, moc dobrá. Já bych docela typoval, že oběma. Myslím, že v tom je to skvělý teda. Děti určitě bude bavit vlastně to dobrodružství, jako ta story, že jo? A ono je tam ještě takový patro i pro dospělí, že jako trošku popřemýšlej, no. To je řidič autobusu, takový prostě zřejmě profesionál. Trošku unavený už tou profesí a hezky, no. Jestli jste chtěli vystoupit, měli jste mi to říct, já tady normálně nestavím. Kvítka jedny kolednicky.